Zárce? Já jsem nebrdel, kámo. Stále, člověče. Haló. Dělej, stále. Jde makat. Dělej. Nebudem zaspařit celou noc, jak teď. Tak. Jdem. Takže teď jsme byli v posilovně, kde nabíráme tu fyzičku, jo, tady s Kájou. Ano, je to pravda. Všichni můžete vidět, že už přišlo jaro a s ním i řádná dávka tréninku pro nás pro oba. Takže dneska jsme byli znova, prej se nemáme moc předřít, takže jsme si dali přesně tohle. Teď jdem cvičit, zase už. Dlouho jsme nebyli, naposledy včera. A předřem se. Už jdu, jedu pizzák, jedu pizzák. Ano, před chvilkou jste slyšeli, že jdeme cvičit, jo? Ale každý sportovec by měl mít něco v ruce, nějaký zátěž, aby to nebylo tak jednoduchý. Tak jsem si vzal tady tu pomůcku. Vidíte? Značka pro lidi, jo? Tam je ještě spousta, tak já si taky nějaký vemu, ne? Kájo. Co? Ta tady je dobrá. Tam tady hodí.
hodinu a nemám lístek. Snad to zvládnu. Z bytu, takže musíme ke kamarádovi si trošku potrénovat mozek. A jdeme na to. Kamarádovi, ne? Čau, to by nešlo. Já jsem se to s tím bonkem. Ne. To bylo. Tak mě někdo otevřeli. No asi jo. Ne, oni otevřeli. Já jsem si jo. Proč ten pes neumí sundovat boty? No, tak já se vezmu domů a naučím o to. To zdár, zdár. To je Míša. Takže s tím, ale... Teď to mě tam uvěnovalo.